Trump descent. But it's hard to enjoy alone. The crash seems so long ago now. Father was right. We shouldn't have gone so deep. They do not want us down there. Despite my best efforts, ill health is taking hold of me. Marguerite and Father are already part of this incredible planet. It's reassuring to know that when I go, I'll join them. Until then, well, there's always the view. OK, takže zdar lidi, já vás vítám u dnešního videjka a dneska tady máme pokračování Subnautiky. Doufám, že se vám 30-minutový díly líbějí. No, 30-minutový. Myslím si, že to vychází vždycky tak na 20, já to ještě nějak jako stříhám a doufám, že vás to baví, mě taky. V minulém díle jsme si řekli, že si uděláme do příštího dílu ten konstruktátor a já jsem si ho samozřejmě udělal. Sehnal jsem si i jako věci mimo kameru a já teďka jenom potřebuju sehnat měchýřovce. Mám žrádlo, protože voda tady je docela vzácná. Přitom jsem ve vodě a potřebuji vodu, chápete? Prostě to tady jakoby... Tady jednem. Kde? Tady. Tak, ok, mám ho. Já teda vylezu. Udělám si nakládaný, neudělám si nakládaný, protože vy jste mi psali, že když si udělám nakládaný, takže mi to snižuje tekutinu. A já to právě zrovna teďka jako nepotřebuji, aby mi to snižovalo tekutinu, takže já tady vyzumknu vodu. Tak. A já si teda jdu udělat ten konstruktátor. Nebo konstruktor. The builder, too. Is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions. Já vylezu nahoru. Jo, ona je tma. To nevadí vůbec. Mám baterku přece. Tak, a já si právě chci udělat poblíž tady toho krásnou základnu. A tu základnu si udělám asi někde tady. Takže já beru tady to. A co já potřebuju? Víceúčelová místnost. Nekompletní plány. Aha! Aha! OK, no, tak já to nemám teda ještě hotový. Takže já jdu dál prozkoumávat, abych měl více účelovou místnost. Takže počkej, já se podívám, za co můžu mít. Vyrobíme si teda dneska radiační oblek k tomu. A potřebuju síťovinu. Síťovinu mám, myslím, rovnou tady. Jasně, dvakrát. Tak, já si udělám teda ten oblek. Tak, antiradiační oblek. Už ho mám na sobě, paráda. Podívám se ještě na ten kompas. Potřebuju chaluhu, měděný drát. Tak měděný drát si udělám rovnou tady. A potřebuji chaluhu, chodí mi další zpráva. This is Life Pod 6.
I have a passenger on board. Coordinates attached. We've landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous. Request immediate assistance. Okay. Six out. Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to data bank. A já teďka ještě musím se nastavit. Která bude někde tady. Jo. Tak jo, já si jdu pro to. Krása, mám to. Plavu zase nahoru. Vylézu. Já si udělám ten navigátor. Aha, co jsem si to... Aha, jasně, kdybych jako zapomněl trasu třeba v těch jeskyních, tak abych se mohl vynořit, tak to je paráda, tak to je dobrá vychytávka. A já se teda půjdu buď vydat k té lodi, anebo pro tamhle ten, k čím si hodím. Tady ovladačem na letky, takže barevná strana je pro tamhle záchranný modul a černá strana je pro mothership, takže hop. Takže je to mothership, jakoby, jo? Takže jdeme na mothership, samozřejmě to nebylo nahraný, fakt to bylo náhodno. Ale jdeme se tam teda podívat a zjistit, co se stalo? Snad tam bude nějaká černá skřínka, která nám to řekne, co se stalo. A já tam teda pluju. No moc volného místa teda nemám. Ježíš, zase někdo volá. Toky jsou nepříjemné. Tamhle vidím u toho soušiny. Hele, tady jsou pozůstatky té lodě. Tak já se tady naskenuji. Doufám, že... Máme bojky. Já právě ten titán moc nepotřebuji. Titán. Podmořský kluzák. Kancelářská židle. To ještě nemá. Asi mě bude určitě hodit, ale tady je nějaká džuzna. Že bych se mohl dostat dolů. To jenom tak jako vypadalo. Nebo... Stůl. Tady máme stolek. OK. Tady docela přestává. Oxygen.
propulzní dělo. OK, jak si to naskenuju. Jedna ze dvou. OK. Takže nic tady zatím není. Já půjdu ze zádu v té lodě a uvidím, jestli se může dostat na palubu. Když to tak jako bouklo. Fluid intake immediately. Můžete řekutiny. Ty vole, co to je za rybu? Ty vole. Co se směješ, vole, chceš jí cáknout? Cáknu, pojď sem. Pojď sem. Cák. Cáknu ti. Pojď sem, vole. Se bojíš, viď ty. Se šklebí, ne? Sráč jeden. To je zase propulzní dělo, let's go. Jedno za dvou? To jo, už mám, dobré. Okay. Propulzní dělo, to už mám. Tady je docela hodně šrotů. Jeď. Co seš ty sráče? Chceš jí cáknout? Pojď sem, vole. Pojď si. Pojď mi, ne? Vole, cáknu. Jí cáknu, vole, pojď sem. Sráč, vole. Mí takovou cáknu. Se bude divit, že tady na mě zvole bafa. Že to je nějaký infikovaný chlapec. Co je, vole? Já nemám vodu. Já chcípnu na vodu. Já chcípnu na vodu. Já jsem ve vodě a chcípnu na vodu. No to mě poser. Ty vole, ubírá to dost, kámo. Ulož si to. Ukládám hru, kámo. To už se než umřeš. Já tam nestačím doplavat. Tam chcípnou. To není možný. Kurník, ty vole. Ještě, že jsem si to uložil. Ztratili jste některé věci. Paráda. Ale. Aha. No to je v říti. Já jsem si to asi uložil, ale k ničemu. Nemůže to být tak, že když já si dám nějaký lodi, takže uvidím ty věci jako na to, na zemi. Jakože jsem umřela, že by se obnovili?
Nebo že by spadly? Já nevím. Já doufám, že mi ty jako věci nezmizely, že jo? Já jsem toho měl docela dost. metrů tam bylo asi. Pravděpodobně, že jo? Ještě 200 metrů. Ještě. Tak, a teď se jdu potápět. Pravděpodobně nebudou. To je škody. Stříbro. Morský pluza. Hele, tady máme nový věci. To je tady tohle. Hele, co to je? To je jako to nějaký. Simo. Plout nahoru, tam se nadechneme a poplavím zase dolů. Tak. What? Co to za žirafu? Víte sovec. OK. Já to naskenuju. Výjezd do šipy. Něco bylo, ne? Korálová skránka. Jestli náhodou, oh, hele, co to je? Monitorovací stanice. Jasně. 30 seconds. Integrating new PDA data. Jaderného odporu. OK. New blueprint acquired. Okay, já už plavu nahoru. Tady oni na to mám jako tři díly o tom, jak jako mám ty věci a vůbec tam mám další korálové. Vůbec nic netvořím, že jo? Takže já potřebuji najít tu monitorovací místnost. Potom tady nacházím nějaký C-mod, který už si myslím, že to bude nějaká ta. Jo, to je on, sílo. Takže ještě jednu potřebuju. Má je tamhle ten chvechtáč. Tamhle mám další monitorovací místnost, předpokládám. Bioreaktor. Zubu. 30 seconds. Monitorovací místnost. Okay, tak ji mám hotovou. Že jo. Nemám ještě jednu, jo. Tamhle mám ten bioreaktor. Oxygen.
Tady byl. Jo, tady je. Tak. New blueprint acquired. Hele, to je to monitorovací místo, takže bych ji měl. Já mám ji. Okej, tak zkusíme postavit. Ještě chci najít ten signal, ponorku. Mě docela zajímá, jak to bude vypadat, tamhle to vypadá, že to je ono. Celé mě zajímá, jako, jak to bude vypadat, že jo. Tak toho by to nezajímalo, ponorka. Ale ještě jeden. Jo. Yeah. To je ono. Co bych to měl? Ok, mám to. New blueprint acquired. Local scans show a nearby cave entrance, depth 90 meters, leading to an unknown environmental biome. Hloubka 90 metrů, teda to je oxygen efficiency decreased. Co to pak je toto? Odpadkový koš. New blueprint acquired. Tam ještě něco je. Já vyplu ještě nahoru, nadechnu se. Oxygen. Just not. Parový stůl. OK. Chceš jít záknout? To je srně. Co tady vozík? Co to je, ty vole? Au, to mě bolí. Ty křičky. Hele, tamhle co je? OK, tak já se tam vydám. Nejdřív se ale musím nadechnout. Tak kdybych měl ten kluzák, jsem v řítí, jakoby. Jsem v řítí prostě. Potápím se tak do 100 metrů, že jo? No, víc jak 100 metrů. Sportovní koupe. New blueprint acquired. Integrating new PDA data. Další PDAčko. Integrating new PDA data. 30 seconds. Spotřeba kyslíku se zvýšila. Tak jíže to vím. Paráda. Oxygen. A já teda poplavu zpátky tamhle k mému modulu a vytvoříme si. Vytvoříme si tu monitorovací místnost.
Captain, this is Sunbeam again. We just picked up a massive debris field at your location. I didn't know how bad. How many of you? I didn't know. We're now en route to your location. We're gonna bring you home. Sunbeam out. What else can I say? The only time I parked a rig this big on a rock that small was in VR. And I blew it. It's a bad option, all right, but so are all the others. Já mám z toho lobo. Já si teda udělám tu velkou kyslíkovou bombu. Potřebuji ještě k sklo tím pádem. Potřebuji jeden křemík, ten mám určitě dole tady někde. Přímo tady. Jsem to zahodil. Titan, že jo, tak to nevěde vadí. Tohle mám dost. A já jsem teda trojka, že jo. Ne, pětka. Já jsem pětka. Proč jsem vytvořil tu elektrikářskou? Já jsem piča. Calorie intake recommended. Já jsem piča. Vital signs stabilizing. Proč já jsem to vytvořil, tyhle? Tak to nevím, tak to jsem idiot. No. Já to pravděpodobně už nemám. Já už nemám stříbrnou rudu, já jsem pizděc. Já mám jednu. Já jsem idiot. No já jsem idiot. Já jsem idiot. No. Já si vytvořím teda baterku. Medinou rudu mám snad i tady, ne? Dobrý. Vytvořím to. To mám. Tak, tady si vytvořím jednu past. Já si teda nachytám rybky.
dám si ještě trošku víc, tak. Naložíme do soli, mám žrádlo i na potom. Pečený čumík, tak. Pečená pariba. It is common for those accustomed to synthetic foods to be repulsed by eating an animal carcass. Remember that humans survived this way for millennia. You can too. Calorie intake recommended. Takhle, krásně. Já si je hodím. Vital signs stabilizing. Tak, tohle vyndám. Hodím do toho tohle. Piju se a ukončím to. Takže já doufám, že lidi se vám líbilo toto video. Za mě bylo docela fajnový. Zase jsme našli nějaký nový věci. V příštím díle bych si chtěl vytvořit ten C-mod a taky bych si chtěl vytvořit tu monitorovací místnost. Možná pravděpodobně bychom si mohli udělat i konstrukci už teď té monitorovací místnosti. Čekat, já ji tady takhle, počkej, já si to equipnu. Jo, tady mám ty nové věci, schody, bioreaktor, jasně. Jo, tady mám tu monitorovací místnost, takže já... Já... bych tu monitorovací místnost... chtěl hodit někam sem. Tak. OK, takže do příštího dílu já to zprovozním a já se doufám, že se vám to líbilo, jak už jsem říkal, a já se s vámi loučím a zatím zdarec.